Já mám srdce na pravé straně, ale není to tak dávno, co bylo na levé. Srdce mi vandruje. Mám z toho strach. Ale dýchat můžeš, ne? To ano, ale když tě srdce vandruje, tak se asi trochu bojíš, ne? No tak proč nejdeš k doktorovi? Vyšetřil by tě. A jak? Takhle? Ne, buď. Celá se chvíješ. No to ty taky. No, ale ty víc. Táta říká, že nejsem normální. Všichni to říkají, ale jednou ze mě bude veliká herečka. Cítíš moje srdce? Ne. Ne? Tak přitlač. Tak, ještě. Válka a nálety by měly trvat věčně. No tak dost. Je po všem. Ne, ještě. Neslyšíš? Už to skončilo. Ne, zůstaň. Zůstaň. Dám ti 500. Nemáš je. Ale až je budeš mít, tak přijď.